Naše aktuální Belmondo je temné, má černou obálku. Na té černé obálce je muž v černé kapuci. A ten muž v černé kapuci se jmenuje Jo Nesbø, protože společenský měsíčník Belmondo se tento měsíc vydal za tímhletím slavným norským spisovatelem kriminálek. Naše kolegyně se vydala přímo za ním a mluvila s ním o tom, kde bere inspiraci, jaká byla jeho rodina, co všechno ho ovlivnilo. A Jo Nesbø, který vymyslel geniálního kriminalistu, workoholika, alkoholika Harryho Hola, to prosím nečíst Hole, jak sám Harry v jednom románu říká, nejsem žádná díra, jmenuje se to, ten člověk se jmenuje Harry Hole. Tak letos vyšla už 10. kniha a stvořitel Harryho Hola, Jo Nesbø, nám jemně naznačuje i to, jak se chystá ukončit kariéru svého největšího hrdiny. Příšeří minimálně zůstáváme i v dalším tématu. To téma se zabývá uzavřenými společenskými kluby. Pro mnoho z nás, když se řekne Rotary, Lions a další, pro mnoho z nás tyhle ty názvy se pojí s jakýmisi podivnými politickými napůl skrytými kruhy, lidmi, kteří se někde scházejí a kují nějaké tajné věci. Ve skutečnosti tyhle ty kluby vznikly na začátku 20. století v Americe. Vlivní lidé je založili proto, aby nějakým způsobem pomáhali velmi často lokálním, spíš sociálním projektům. Takže naše sonda do těchto klubů na našem území se snaží ty věci trošku dát do pořádku, trošku tu představu narovnat, trochu představit, jak to funguje, kdo všechno se může stát členem takového klubu, co to stojí a jaké jsou potom benefity za to. Potom na jemné odlehčení, ale vlastně taky je to trošku temné téma, v rozhovoru s jazykovědkyní Stanislavou Kloferovou, který se jmenuje Někde létají pouze muchy, se nebavíme o nové hvězdě české nezávislé hudební scény, ale bavíme se o tom, proč někde se říká muchy a někde mouchy. To znamená, hlavní téma rozhovoru jsou nářečí. Dozvíme se, kdy zhruba nářečí vznikla, proč posledních desítkách let postupně vlastně vymírají a zanikají, s čím to souvisí. Nicméně, jak přestože ta specifická slova, některá z nich tam máme na takových malých zábavných mapkách, například jak se kde řekne angrešt, nebo židle, nebo míč, nebo postel, tak tahle ta specifická slova a spolu s nimi ty specifické místní jakoby jazyky sice mizí, ale ještě pořád si minimálně odnášíme tu intonaci. Podle toho většinou poznáme, kdo odkud je, protože specificky zpívá. Ještě bych jenom v krátkosti řekl, že máme tady taky třetí téma, což je taková malá letní reminiscence, jmenuje se to Písek. Je to velký článek o písku, všechno o písku. Jak se pozná ten správný písek, kde se bere, jaký procento země koule zabírá, co všechno se s ním dá dělat, proč ho tolik milujeme, jak se dá využít v psychoterapii, jak se dá využít při stavbách. Je to prostě písek Anzich, abych tak řekl. Poslední věc, na kterou bych rád upozornil, je velmi poutavá fotostory, která se jmenuje Život v krabici od bot. Jsou to fotografie 250 tisíc Hongkongčanů, kteří za cenu, která je velmi podobná nájmu luxusního bytu na Manhattanu, žijí v bytečcích o velikosti třeba 3x3,5 metru, kam se musí nasáčkovat se všema věcma, s celou rodinou a v rámci speciálního projektu, který se snaží tamní vládu přimět k tomu, aby nějakým způsobem pomohla lidem, kteří právě nemají tolik, paradoxně, tolik peněz na to, aby si pořídili větší byt, tak aby si člověk představil plasticky, jak vlastně se v takhle bytu bydlí. Čas číst. Belmondo.